Štěpán Holiš po prohře ve dvou setech s Maďarem Fučovičem tady na Extralize v Říčanech. Tak Štěpán, jak by si zhodnotil ten zápas? Tak první set ty Gemina mém servisy byly vyrovnaný. A bohužel on tam zahrál vždycky líp nějak, nebo jsem to zkazil, že to bylo 1-6 a pak ve druhém setu jeden break, no. Takže ten druhý set lepší, ale mohlo to být tak 3-6, 3-6, no. Jak se nastupuje do zápasu proti hráči první stovky? Tak já jsem byl rád, že jsem si mohl zahrát. Ještě minulý týden jsem byl ještě v Americe na univerzitě a psal jsem si s panem Friedlem, jestli si můžu zahrát, a nakonec to vyšlo. A já jsem rád, že si můžu zahrát. Včera jsme porazili Pardubice, takže taky dobrý zápas a tady to jsou zkušenosti jenom. Jaké jsou vaše další kroky v kariéře tenisové? Tak já jsem teďka na univerzitě třetím rokem. Takže teďka v lednu budeme mít sezónu a pak mám ještě vlastně jeden celý rok. Takže určitě dostudovat, zahrát si ještě a pak uvidíme, no. Tak díky moc za rozhovor.